připravil jsem si pro vás dvoje andělské zvonění, které na našem trhu se prezentuje jakože ryze české, původní, v Čechách vyrobené. My si je sestavíme a porovnáme a uvidíme, jestli jsou opravdu autentické s těma, které se dělaly v dobách za komunistů. Takže andělské balení je poctivě zabaleno v poctivé kartonové krabičce, takže tady už máme jedno a druhé. Tady vidíme, že stromeček je rozebraný, budeme ho muset montovat. V této sestavě už stromeček je smontovaný. Záměrně jsme pořídili, i když obě dvě firmy nabízí varianty v zlaté barvě i stříbrné, záměrně jsme pořídili pro tento test obě dvě možnosti, aby bylo vidět jedna i druhá barva. Takže pustíme se do sestavování toho stříbrného, všechno to je poctivě zabalené. Stromeček. Opravdu poctivě zabalené. Jo, i podstavec, koukám, že je už předsmontovaný. Zvonečky, všechno zabalené. Je to i poměrně těžké, to znamená, že bylo použito pro výrobu docela slušně tlustého materiálu a to je určitě výhoda, aspoň to bude stabilní. Takže zapíchli jsme do základny stromek, dáme třeba zvonečky, zase všechno je pečlivě zabalené, musím ocenit. Podařilo se nám tam dát hvězdičku, usadíme zvonečky. Tak a pak jsou tady ještě dekorační korálky. Funguje to. To bude trošku nimračka. A jsou tady 4 kusy modrý a 4 kusy červený. Takže udělali jsme druhou řadu červených ozdůbek a máme tady poslední řadu větviček, na který mají přijít ozdůbky a to podle obrázku teda žlutý. Ale musím konstatovat, bohužel, že žlutý ozdůbky nám výrobce nedodal. Stříbrné andělské zvonění, zkusíme, z jakého materiálu je to vyrobený, vezmeme na to magnet. Tak, přinesl jsem si na to magnet a opravdu je vidět, že andělské zvonění je vyrobeno tak, jak bylo popsáno, z ocelového plechu a je to všechno krásně poniklované. Zatím svíčky dávat nebudeme. Tak a pustíme se do sestavování druhého andělského zvonění. Andělské zvonění už bylo od výrobce dodáno i s ozdůbkama, i když teda tato nám tady vyskočila, nevadí, doplníme ji zpátky. Ano, jeden díl, druhý díl, a tady nám taky vyskákaly.
oba díly stromečku zasuneme na spojovací tyč 2. A složíme do středu základny 1. Podle návodu nyní nasadíme hvězdu. Tak a potom nasadíme zvonečky. A výhodou tohoto balení, že v ceně jsou svíčky. No a ještě provedeme test materiálu. Je to taky magnetické, to znamená, že opravdu poctivě ocelový plech, povrchově upravený. Takže andělské zvonění od jednoho z výrobců se nám podařilo sestavit za chviličku. Tak a máme složené i druhé andělské zvonění od druhého výrobce, které jsme vybrali ve stříbrném povrchu. Takže nějaké zhodnocení. Oba andělské zvonění myslím, že věrně kopíruje původní andělské zvonění vyráběné za komunistů, tak jak ho znáte, jak si na něho pamatujete a jak ho znáte třeba z pelíšků. Trošičku jinak bylo zabalené, trošku jinak se skládalo, ale výsledný efekt myslím si, že je prakticky stejný. A bude jenom na vás. Oni dokonce stojí i v obchodech obě dvě stejně, takže bude na vás, asi vám moc neporadím, které z nich si vybrat. A zkusíme si test ještě. A už i zvoní. Pokud nemáme někde nějakou chybu, tak musím teďka konstatovat, že žluté andělské zvonění, tento výrobce, opravdu zvoní pravidelně, prakticky pořád dokola. A tady zvoní spíš možná jenom každá, nahodile. Tak a u výrobce v tomto balení nic nechybí, všechny kuličky a ozdůbky tam jsou a ještě jsem udělal jeden test. Zvonečky jsou pravděpodobně z mosazy nebo z bronzu. Tady to se honí silnější. Tak takhle nám zvoní stříbrné andělské zvonění.